Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Krásný večer opět, vážení posluchači, diváci. Dnes je zase úterý už 12. listopadu. Venku začíná padat sníh, jsme zjistili. No a my jsme tady opět s Miroslavem Zelenkou. Míro, já tě moc vítám zase ve vysílání. Ahoj. Dobrý večer. Tak, dnes máme téma, které jsem chtěl já, protože mě to docela zajímalo, jak na to vidí tuto problematiku, jak vidí Míra. A tedy je to téma Bardo, astrální realita a hlavně život mezi životy. To jsou synonyma, jo? Jenom. Jasně, jsou to synonyma, ale... Já jsem to řekl tak, jako kdyby to bylo něco navíc, jasně. Dobře, tak fajn, vy samozřejmě můžete volat, protože telefon je připravený, koukám, že tu mám všechno, i nějaké zprávy, ale prosím, neposílejte mi zprávy na telefon, protože já s tím mám problém to přečíst. Já tu mám telefon kvůli volání, nikoli kvůli SMS-kam. Od toho máte mail, nebo Skype, na který oba můžete psát. Dokonce na Skype můžete i volat. svcs.vysílání je adresa. Tak a to je asi všechno pro začátek, co jsem chtěl říci já. No a teď už dám slovo Mírovi, aby začal jistě perličkama, že Míro? Ano. Tak asi můžeš. Tak já začnu perličkou, kterou jsem dostal od Pavla teďko. Já jsem ji dostal zase od někoho jiného, tak jiného. No. Ale je to dobrý, vypadá to dobře, tak prosím. Je to na nějakém serveru Twist at True. Twisted True. Aha, jako posílat pravdu, nebo tak bys to twistovat pravdu. Aha, je to možné, no. No, tečka net, jo. Ale... Ta informace spočívá v tom, že údajně Vladimír Putin v pondělí řekl ruskému federálnímu kabinetu ministrů, že Anunnaki představují pro Ruskou federaci větší hrozbu než Nibiru. Ano. Podle agenta federálního servisního úřadu Dmitrio Osmosoviče. Ano, Putin učinil šokující oznámení v návaznosti na tyto dvě hrozby. V pořadí podle pozadí hrozby byly na prvním místě Anunnaki, na druhém Nibiru, na třetím Izrael a na čtvrtém Spojené státy. To je zajímavý. No, jinak se tvrdí o tom Nibiru, že by mělo přiletět na konci roku, podle teda tohohle článku, jo, by mělo předpověděl kataklizma na konci roku 2020 nebo na začátku roku 2021. Mm-hmm. A Putin tady podle teda tohle článku říká, že boj s Anunnaki nevzdá. Že bude bojovat až do konce. A to vypadá podle všeho jako, že bojuje už teď teda se s Anunnaki. No, vypadá to tak. Ale no. Teď mi řekni, kdo... Koho vlastně ty Anunnaki teda, nebo kdo je představuje ty Anunnaki? No. Trval na tom, že Anunnaki pronikl, on to je teda googlovský překlad, do několika pozemských vlád, a to je Izrael, Kanada, Čína, Itálie, Austrálie a Indie. Mm-hmm. Ale přestal obvinovat USA ze spolupráce se zrádnými mimozemšťany. Zajímavý. Tvrdí, že v během Obamových let bylo mnoho Anunnaki v Bílém domě. Ale možná, že Trump je nějak zjistil a očistil se od nich. Mm-hmm. No, zajímavý. To je teda zajímavý, opravdu. Člověk nikdy neví, co je pravda. To by mě zajímalo opravdu, co to je za ten
ta webová stránka nebo ten server, odkud to je a jak to může být důvěryhodný. No, dobrý. Tak jo, hezký obrázky nám poslali taky, vůči, jak vypadají Anunaky. No, tak dobrý. Takhle nevypadají, ale to je... Takže jestli to zpráva teda bude taky taková, že to tak není, tak dobře, uvidíme. Ne, tak oni tam vždycky se dávají nějaký obrázky nějakých jakoby mimozemštěn. Jasně, ještě tam tak. Dáme takhle obrázek toho Nibiru, který se má údajně blížit, no tak uvidíme. Já nevím, s tím Nibiru je problém v tom, že jestliže by mělo nás tady to ohrožovat za rok, tak už by podle mě to muselo být vědět, to se neřítí tak šílenou rychlostí, aby... Ale to už je dávný. To je skrovaný za sluncem. Je to skovaný za sluncem, prej. My to slunce oblítáme, takže těžko... No tak ono to může... taky oblítá, že jo? Pořád se to oblítává zároveň s námi. No, to jo, no. Já ti do toho, Pavle, nechci mluvit, ale to prostě není možný. Jak to? Když to bude na protější straně stejné oběžné dráhy? Já vím, ale oni mají daleko vyšší oběžnou dráhu. To by museli lidi takovou rychlostí, že by se neudrželi ve sféře slunce přece. Mají vyšší oběžnou, no kdyby se dostali na oběžnou dráhu Zemi, já nevím, jak je to velký, že jo, to nevím samozřejmě, ale... No, tak má to být asi šestkrát, podobně jsou na to různý názory, já jsem šestkrát větší než to, no ale kdyby to mělo být na protější straně slunce a my to stejnou oběžnou dráhu jako Země, tak se nemusíme obávat, že to přiletí v roce 2020, to už to tady je. No, je to pravda, no, že asi, ale ono se to může stát, že to bude v jakémsi stínu, že jo, jak to říct, z toho slunce, no a může se tam pohybovat a pak to z toho stínu vyjede. Ale když je to daleko, na daleko vyšší oběžné dráze, no. Protože oni tvrdí, že to přilétá teprve ano. Do vnitřních prostor, tak prostě to nemůže být skovaný za sluncem, protože to by muselo kopírovat pohyb Země kolem slunce a to nemůže vzhledem k té vyšší orbitě. No, je to pravda, no, ale on je tam nějaký úhel určitě, v kterém to vidět nebude, že? No. No tak, nevím, ale neřešme to, stejně to všechno nakonec bude všechno jinak, že jo, už podle pořadu. No, určitě. Tak uvidíme. Dobrá. Tak já budu pokračovat. Policie v údolí Temže vyzvala svědky, aby nahlašovali, kdyby se v centru začaly objevat nálepky, které nejspíš vystavuje skupina diskriminátorek transsexuálů, známa jako transexkluzivní radikální feministky a obsahují takové strašné komentáře, jako je slovníková definice. Žena podstatné jméno, dospělá ženská samice nebo obzvlášť nenavistné prohlášení, ženy nemají penis. To je ale fakt nenávistný. To si představit, jak je to musí diskriminovat. I určité skupiny žen. To musí ne, být ani, žen ani ne, to spíš těch mezi žen. No tak, mezi žen. Tak. Určité skupiny, říkám. No. Takže, jasně. No, je to síla. Dobrá. To tam máme rád. Podle jednoho z autorů dokumentu zaměstnance Univerzity Sydney Thomase Newsoma musí vědci plnit svou morální povinnost a varovat celý svět před ekologickou havárií. Jeho kolega z univerzity k tomu dodal, že ke změně klimatu dochází mnohem rychleji, než mnozí očekávali. Například teďko je v Americe taková strašná zima, což je doklad nepochybně do globálního oteplování, tomu nic důvodněji určitě. Samozřejmě, výjimky potvrzují pravidlo. K nám taky. My tady, já nevím jak u vás, teda, ale tady na Plzeňsku a dál je docela kosa pořád teď, asi už 3 dny. No, nepříjemná takový, lezlý to je. Ale na východě ještě ne, tak to je zajímavý, jako Čech, na Moravě teda. Tadyhle ta věta mě teda, nebo ten, to souvětí mě jako uvedlo do pochybnostech, ale nevím, jestli nemůže být náhodou špatný překlad, nebo je to vytržený z kontextu, ale Nature Astronomy píše, vesmír není v žádném případě plochý prostor,
jak si většina vědců dosud myslela. Uvádí se, že astrofyzici dospěli k závěru, že má tvar sféry a je podobný nafukovacímu balónku. Tak to já jsem nevěděl, že... Věci si myslí, že je plochý. A myslí si taky o zemi, že je placatá. Věci. Někteří ano. Jak možná, že to může být nějaký třeba nevhodný překlad, ale že věci byli překvapeni, že vesmír není plochý. No. Monika Cagliano je 37letá ekoložka působící na univerzitě of Western Australia, která provedla několik pokusů s rostlinami, které naznačují, že rostliny jsou vědomé, žijí, myslí, cítí a jsou emocionální bytostmi. Pokud jde o téma vědomí, je to něco, čím disponují všechny formy života. Včetně rostlin existuje proto mnoho přesvědčivých důkazů. Vědomí se například projevuje na skutečnosti, že lidské myšlenky a záměry mohou změnit fyzickou materiální realitu na vzdálených místech na kvantové a lidské úrovni. Tam je zajímavé, že věci už dochází k tomu, že všechno je vědomí. To mě jako... No ne, tak jako když už ty rostliny a stromy myslí, a teda u těch opravdu asi těžko tvrdit, že mají mozek, jo. Tak asi už to asi pokračuje dobrým směrem. Ano, můžeme navazovat na pořad z minula, že? No. Například článek publikovaný ve Physics Essay vysvětluje a ukazuje experiment, jak je lidský záměr pomocí mediátorů schopen ovlivnit kvantové vlny, tudíž ovlivnit i fyzickou realitu. Dobré je uvést, že si myslím, že vědomí může existovat bez biologie, která není pro vědomí nezbytná, ale spíše funguje jako nádoba pro vědomí. Mm-hmm. No to už prostě... Už se to blíží. Pro ty, kteří si myslí, že vědomí je závislé na fungování mozku, je těžší připustit, že rostliny mají také vědomí, protože to zpochybňuje jejich myšlenku. Už se to blíží, no. Už se to blíží. No jo. Tak potom... Nůžky se dále rozevírají. 26 ultrabohatých lidí má stejný majetek jako 3,8 miliardy nejchudších. Ty rozdíly se stále zvětšují. Ano. Společný majetek světových miliardářů se každý den zvýší přepočtu o 56 miliard korun. Chudší obyvatelé naopak o majetek přichází. Ze zprávy vyplývá, že společný majetek 26 nejbohatších lidí světa se rovná 3,8 miliardy nejchudších lidí. Před 10 lety by se na majetek v přepočtu 31 triliard korun muselo shromáždit 200 miliardářů. Dneska už jenom 26. Kromě toho je nyní na světě rekordní počet miliardářů 2208. Od doby finanční krize, bych zdůraznil, se jejich počet téměř zdvojnásobil. Kdyby někdo pochyboval o tom, k čemu slouží finanční krize, tak počet miliardářů dolarových samozřejmě se od finanční krize zdvojnásobil. Já měl vždycky pocit, že krize by měla postihnout všechny. No. Ech, jo. To už dávno není pravda, Míro. Zatímco majetek miliardářů se loni každý den v průměru zvýšil o 2,5 miliardy dolarů, což je meziročně o 12%, tratila chudší polovina světové populace 11%, tedy 0,5 miliardy dolarů denně. No. Tak, jestli tam můžeš dát ten obrázek. Tak, šoupneme ten krásný obrázek, všimněte si. Všimněte si, co se tam děje, já tě to taky pustím, to tomu, vidí. Tomu Kurcovi se do toho, tam je Junkers s Kurcem před polibkem Kurce, před polibkem Junkerse Kurce a vypadá to, že se do toho Kurce teda moc nežene. Ano, tak není to hrozný, dřív no. Se mi líbí, jak se hezky špulí
Ten Juncker, no jo, no. To je ten velmi mladý, mladý masičko bude teďko to líbat. Tak jo. Za poslední půl století lidstvo celkově zhlouplo, zjistili vědci. Počínaje polovinou 70. let minulého století klesly hodnoty IQ každé další generace v průměru o 7 bodů. Jedni odborníci to vysvětlují pokračujícím vývojem člověka, druzí genetickými zákony, třetí rychlým rozvojem technologií. Loni však dospěli norští vědci, kteří proanalyzovali výsledky testu více než 700 lidí k závěru, že průměrná úroveň IQ postupně klesá od 70. let minulého století, a to přibližně o 7 bodů u každé další generace. A to se vztahovalo i na východní blok tenkrát, nebo jenom na západu? On tady píše, že to je průzkum norských vědců, takže asi v Norsku. Takže v Norsku asi. Tak to... Jestli ten pokles nedošel k tomu, že tam započítali nějaký imigranty. Jo. Tenkrát snad ne, ještě. No teďko to dělali. No tak teď určitě, no. To je... No právě, že porovnávali to s tím, co bylo v 70. letech, a jestli mezi těmi 700 lidmi bylo, já nevím, nějakých, a několik je v Norsku imigrantů. Ale ve Švédsku, kdyby to bylo, tak by to určitě bylo významný číslo, takže... Ale Míro, já si myslím, že není potřeba ty emigranty. To, co se dneska tady produkuje na těch vysokých školách, tak to jako... Já vím, opravdu... ale Pavle, uvědom si, že průměrné IQ je 100. A když podečteš 14%, tak seš na 86%. To je tak zásadní rozdíl. To je cíl samozřejmě. Ne, já vím, ale že to je opravdu velký rozdíl. Já bych se ani nedivil. Když kolikrát vidíš opravdu, co ne, se děje. Když se podíváš na mapu IQ průměrných podle jednotlivých států, že jo, tak Česko a tady ta Evropa se pohybuje kolem 100 a Afrika kolem 84, jo, to znamená, to je, nevím, teda určité místa v Africe. Tak se na ně kouknem, na tu mapu. No, já nevím, no, já jsem zase dneska slyšel, že nějaký rektor nějaký univerzity, nebo co to bylo, který byl v televizi, který se chvástal, jak naopak ta úroveň vzdělání, což je společný s IQ, že má něco společného, jak jde hrozně nahoru po revoluci, teprve po revoluci. U nás, ano? Čili u nás. Tak, nevím, kde je pravda. Všichni ostatní říkají něco jiného, ale tady, tento člověk tady, říká, že to je takto. Tady jsem, myslím, citoval nějakou učitelku, která říkala, že učí, já nevím, 30 let, nebo ještě možná díl, a za co dřív dávala trojky, dává jedničky. Ano, přesně tak. To nevypovídá o stoupajícím IQ teda. No, pokud to berou podle těch známek, tak určitě ano. Já si myslím, ale že ono asi není tolik problém s těma známkama, že by se tolik zhoršovalo IQ těch dětí, jako spíše, že se zhoršují systémy výuky a výchovy a podobně. Tak teď jde o to, jak je definovaný, co to je vlastně IQ, že? A inteligence, co to vlastně je? Jde o to, jaké jsou používány testy, že jo? Mm-hmm. Jestli ten test na měření IQ je stejný jako v těch 70. letech, že jo? Mm-hmm. Já bych řekl, že kdyby byl stejný, tak bychom byli tak na 50. My ne. No my ne, my tak průměr. Průměr současný, ano. No, dobře. Je to i... byl starý člověk. Ono stačí... Ono stačí, když se člověk koukne v televizi na ten pořad s tím Krampolem, jak se to jmenuje, sakra, jo. To není o IQ, to je o znalostech, že? No tak samozřejmě, že to je o znalostech, ale znalosti zase jsou jakýsi následek toho, jak se lidé učí, že jo? Je tam otázka, kolik polovin má země koule a někdo řekne 3, tak to zase možná svědčí o IQ. To asi určitě. No tak a většinou, když na to člověk tak kouká, jo, tak kdo odpovídá naprosto děsivě, jsou právě ti mladí.
Jo, ty starý většinou, pokud to není nějaký teda vyloženě, nenajdou nějakýho homelessa tam, že jo, tak je to naprosto v pohodě, ale ty mladý teda, to je síla. To člověk žasne. No. Tak já budu pokračovat. Pokračuj radši dál, protože to bychom se dostali moc daleko. Prosím. Jedna paní v americkém Texasu při placení v lékárně zjistila, že je mrtvá. Že o životě a smrti může rozhodnout jediná administrativní chyba, se přesvědčila 73letá seniorka v americkém Texasu. Tamní sociální úřad totiž udělal během několika vteřin z ní mrtvou. Ano. Celé živé důchodkyni to přináší nemalou řadu problémů. O tom, že má být vlastně mrtvá, se dověděla, když si šla jako obvykle vyzvednout léky. Její platební karta byla v lékárně zamítnuta, což bylo s ohledem na nedávné datum vydání podivné. Když si osobně zašla pro vysvětlení na bankovní pobočku, zjistila, že byla sociálním úřadem prohlášena za mrtvou. Ale on to vypadá jako legrace, ale zablokovali mi kartu, což znamená, že si nemůžu vybrat peníze. Nemůžu si koupit léky, jídlo nebo natankovat. A ten sociální úřad jí prohlásil, že její oživení může trvat až 45 dní. Umrtvení trvalo několik vteřin, ale oživení 45 dní. Kdyby to nedala do novin, tak nemá co jíst, jo? Nemá co kupovat, protože se nedostane, to není jako zablokování karty, ale ona nemá ani cash peníze, protože ani tý bance nedá, když je mrtvá. Že? Ano. Proto mějte radši peníze doma, nějaký cashovky určitě, protože toto se může stát totiž ne náhodou. Toto se může stát ne náhodou, ale může se to stát díky tomu, že prostě se stanete nepohodlnými a prostě plánovitě vás takto jaksi eliminujou. Ale tak ono to je to samý, že jo? V jisté chvíli je to to samý prakticky, když vás zlikvidují fyzicky jako takto, protože to je fakt průšvih, jo? Tak já bych to u sebe jako to samý neviděl teda. No tak. Radši budu prohlášen za mrtvýho než mrtvej, ale... No tak jasně, ale v okamžiku, když se spolehnete maximálně na placení kartou všude a nemáte doma žádnou hotovost, tak to je velký průšvih, když se toto stane. No a můžou to udělat, že to bude vypadat jako náhoda, ale ve skutečnosti prostě udělají velké nepříjemnosti někomu. Konspirační teorie. No pozor, jaká konspirační teorie, Míro? To jako to si myslím, že není konspirační teorie tohle. No tak, dobře. Tady taky nevíš, z jakého důvodu se to stalo té důchodkyni. Třeba to bylo taky nějaká nepohodlná, kdo ví. No. No tak je to jednoduchý, že to je velmi, velmi, velmi jednoduchý. Na to se velmi často upozorňuje tady na ty problémy, že můžou nastat. Dobrý, jeď dál. Tak já bych teď řekl už jenom nějaké organizační věci. Takže seminář zdravotní a životní potíže, příčiny a řešení se bude konat tuto neděli 17.11. v Ostravě. No. Potom 1.12. v Olomouci a 8.12. v Praze. Zdůrazním zejména tu Prahu, protože vzhledem k tomu, že mi momentálně nejde ani web, ani teďko se předává dokonce i web Potkali se, tak prostě to na žádném z těchto médií není napsáno. A upozorňuji na to, ale na mých stránkách je možné už se přihlašovat, jo? Je to tam v té rubrice akce, nahoře je teda rubrika akce a když se na to klikne, na tu rubriku akce, tak se otevře a potom se tam objevují semináře. Mm-hmm. A tam v těch seminářích je seminář v Praze a tam je mailová adresa, na kterou se dá přihlásit. Jo? Zdůraznuju to, protože bohužel zrovna teda je ta situace, je ono teda je to ještě až 8., takže je to za 4 neděle v podstatě. Jo? Mm-hmm. Ale chci na to upozornit, že tam je možné se hlásit tímto způsobem.
Ano, viděl jsem, že ani ten web od Podkalice nejde taktéž, takže to je, jak dlouho myslíte, to bude trvat? No, teď se to nějak předává, takže snad. Tam není nic, tam nejsou žádné akce. Jo, teď jsem se dozvěděl SMS-kou, že na Podkalice už to je, jo, tak to je dobrý. Teď jsem na to koukal před chviličkou. Ano, ano, takže na Podkalice už to je. No, já jsem to tam neviděl, je to tak hodina, dvě, co jsem na to koukal. To je zajímavé. No, Podkalice, koukneme se ještě jednou. PZ, webnot, tak koukneme se. Jo, už tam nějaký kalendář je. Předtím to nebylo nic. Dobrý. Tak jo, tak už na to někdo pracuje. Můžeš prozradit, prosím, kdo teď na tom pracuje? Kdo to má na starosti? Možná je to nepodstatný, ale mě by to docela zajímalo. No, teďko je to právě v té fázi přechodu, protože jak jsem to tady minule vyhlásil, tak právě na základě toho se jeden laskavý muž přihlásil, že by to dělal, jo? Takže to je fajn. No. Ano, tak zatím jsou tam pouze, Míro, tvé semináře. Nic jiného. Škoda. No nevadí. Tak jo, v pořádku. Koordinátoři zůstali, ale moc asi aktivní nejsou. No. Nejsou, no. Nevadí, nevadí, nějak se to rozjede. Tak. No, tak tam jsou tam ty kalendář seminářů, byl tam kalendář těch setkání, jenomže tam byly především ta moje setkání, že jo, kterou tady stejně po každý ohlašuju a pak se koná v Klatovech a v Brně, no, bohužel jinde se to tolik nerozbíhá. Nevím, teda není mi to úplně jasné, proč, protože vždycky, když mám někde seminář, tak registruju to, jak ty lidi z toho semináře se domlouvají, že by se scházeli, protože jo, z toho místa. Tak koordinátoři. Nevím, no, nevím, proč se to, no tak koordinátor za to nemůžu, můžu za to ty lidi, že si je nevyhledá, je nespojí se přes ně. No, nevadí. Jinak jsem chtěl oznámit teda, že setkání bude v prosinci opět teda v té restauraci Free Solo, tak, jak je to momentálně na těch webových stránkách. Protože už si teda předali službu a tak. Tak ještě ji nezavřeli teda. Ne, ne, ona tam se nezavřela, tam se měnili pronajímatele. Aha, jasně. Jo. To se děje furt, tam jak jsme byli u těch papežů, tam se to změnilo třikrát. Za dva roky. Jo. On si vždycky někdo řekne, hospodá, to bude dobrý, a pak zjistí, že to není taková legrace. To není taková sranda, co? No. Od rána do večera, po nocích. No, není to vůbec sranda, to určitě. Jinak jsem chtěl upozornit, že teda kromě toho, že nějaká první středa v měsíci, tak se tam scházíme v podstatě každou středu, v takovém užším kroužku jenom. A kdyby někdo měl zájem, protože občas mě lidi žádají konzultaci, tak se tam může přijít. Ale je dobré mě napřed kontaktovat mailem, protože ne každou středu tam úplně jsem, ale většinu těch střed, jo. Takže to může, kdo by chtěl tu osobní konzultaci, tak by to mohl využít, že tam se můžeme potkat. Volá nám do vysílání posluchačka. Tak jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, já volám pro Mirka s takovým nápadem, když minule říkal, že už mu asi 7 hospod zavřeli, kde se scházeli, tak to kdyby to udělal v bruselském parlamentě? Bruselském? To by možná nevadilo, ne? No, nevadilo, zavřeli, to by tam asi nepřišlo. Ne, ono jde o to, že by bylo dobrý, kdyby ho zavřeli, jo, Míro, taky. Když už no, sedu. Asi tak. Takhle to je myšlení. Tak jo. Ale oni většinou nezavírají, oni většinou mění pronajímatele. I to by bylo dobrý, člověče. No, já by tam přišel lepší, že jo. Vidělo dobrý. By se. Dobrý, dobrý nápad. Dobrý nápad. Pěkně, naschledanou. Tak, dobrý. No, věda. Tak jo, Míro, tak dáme písničku. No. A tak stále jdem. Ta už tam nebyla asi dvakrát po sobě, nevím. Dobře, já zase připomenu, že tam šoupnu nějaký ten obrázek, tak sledujte a napište mi, co tam na tom obrázku je. Jedem.
dětem, zmatek na duši. Bloudíme světem, slepí a hluší. To, co na nás čeká, skoro nikdo netuší. Informační balast, všechno a všechno přehluší. A tak stále jen někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jen ve stresu, bez lesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří? Kam kráčí tvor za tvorem? Pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Nemocní bez lásky, mocí posedlí, utáhnout opasky zase nám zavelí. A žádné otázky ještě nejste dospělí. Chce to jen zvednout hlavu, rány se znovu zacelí. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez lesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří? Kam kráčí tvor za tvorem? Pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Možná už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype spcs.vysílání. Trošičku pauzička, máme tady trošku problém s nadpisem, hned to opravím, ale to až předám slovo Mírovi, aby začal již téma, který je dneska bardo, ne atrální realita, jak je v nápisu, ale astrální, není to má chyba, já jsem pouze skopíroval Mírovo nadpis. Takže už jsem tady dostal vynadáno, jsem napsal já špatně. Já to opravím. Tak Míro, můžeš klidně začít. Byla to skutečně moje chyba. Moje chyba byla, jsem to neskontroloval. Dobře. Tak jo, prosím, můžeš začít. Já to opravím za chviličku. Tak život mezi životy, bardo, astrální realita. A nepochybně existuje mnoho dalších názvů pro realitu, ve které existujeme mezi jednotlivými inkarnacemi. Informace o této realitě, paralelně existující s naší realitou, ono je to obtížné si představit, ale prostě to existuje, to není jako, že by to bylo někde nad náma nebo podobně. To je prostě jiná realita, která existuje
paralelně. Jo. Je to prostě posun na základě frekvence vibrací. Takže pocházejí tyto informace, pocházejí většinou z regresních terapií prováděných formou hypnózy. Mm-hmm. Jak jsem pochopil z různých textů, tady jsem udělal výjimku, jak už jsem několikrát říkal, že většinou, už teda vůbec nečtu, že se snažím získat informace jenom přímo teda, ne zprostředkovaně, teda mimo smyslově. Takže jak jsem pochopil z různých textů, tak je většinou dotyčná osoba zhypnotizovaná a přes smrt těla v jednom z posledních životů je dovedena do barda, které pak následně popisuje i na základě upřesňujících dotazů toho hypnoterapeuta. Částečně jsem z těchto informací vycházel, ale hlavně jsem se snažil přidat informace vlastní. Jako vždy upozorňuji, že se jedná o mé informace a nečiním si žádné nároky na jakousi všeobecnou pravdivost a doporučuji k ním také přistupovat ostatně jako ke všem informacím. Mm-hmm. Vzhledem k tomu, že jsem pouze zaznamenával přicházející různorodé informace, nelze text chápat jako komplexní zpracování tématiky životů mezi životy, ale spíše jako přehled nevždy plně souvisejících informací. I když si myslím, že to není až tak hrozný. Diktou mi to tam ze zhora docela dobře, bych řekl. Duše si v bardu velmi často přehrávají filmy svých minulých životů a vytvářejí si alternativní varianty k důležitým rozhodnutím. Já myslím, že tady snad nemusím jenom uvádět, jak se tam duše dostávají, že se objeví prostě tunel a tím tunelem jsou vytaženy do toho barda. Mm-hmm. A při pobytu v tom bardu už si duše přehrávají velmi často filmy svých minulých životů a vytvářejí si alternativní varianty k důležitým rozhodnutím. Často pak překvapením zjišťují, že i při zvolení zcela odlišných řešení v některých důležitých mezních situacích života byl nakonec výsledek v delším časovém horizontu stejný. Postupem doby, tak v tom bardu zjišťují, že není zase tolik hlavních životních linií, které by se zásadně odlišovaly od ostatních. Já už jsem o tom tady několikrát mluvil, přirovnával jsem to k tomu kinoautomatu, kde ty tvůrci neměli nepřeberné množství stále se rozvětvujících variant, ale určité varianty, i když teda odbočili, tak se zase vrátili k tomu hlavnímu ději, ke kterému dochází i ty další varianty. Jenom na to upozorňuji, protože už jsem o tom mluvil, že takhle to v tom životě trochu funguje. Mm-hmm. Je to taková hra na vytváření si filmů svých životů, kdy duše je zároveň scénáristou, režisérem i hercem. Je zvláštní někdy pozorovat, jak některé duše vytvářejí stále nové a nové varianty svého života a jak se jim nedaří dojít k jinému výslednému ději, než byl v jejich životě. Duše zjišťují, že jsou prostě určité zákonitosti vývoje, kterým se nelze vyhnout. A někdy jsou ty duše tím jako frustrované. Mm-hmm. Podstata není pouze svobodná vůle konkrétní bytosti, ale zásadní vliv mají i svobodné vůle ostatních bytostí. Pro mnohé v duše v bardu je toto hra na alternativní průběh života velice zábavná. Pro některé duše je tato hra však spíše trápení, protože je pro ně frustrující, že přes alternativní řešení dochází ke stále stejným závěrům jejich životů. Mnohé duše tak zjišťují, že ne vždy závažná rozhodnutí v mezních situacích zásadním způsobem jejich život ovlivnila.
Nejzásadnější způsob, jak změnit svůj život, bylo změnit sám sebe. Jsou však v bardu i duše, které víceméně apaticky čekají na další inkarnaci. I v bardu je některým duším obtížné vysvětlit základní zákonitosti a základní principy teoverza a proč jejich pochopení těchto zákonitostí a principů může mít vliv na další životy. Jedná se téměř vždy o duše, které se pohybují ve vibračně nižších úrovních astrální reality, protože duše se dostávají do určité úrovně astrální reality dle své výšky frekvence vibrací. Takže je zákonité, že se jedná spíš o teda v uvozovkách nižší duše nebo mladší duše, které mají nižší frekvenci vibrací. A proto jsou i v určitém pásmu, kde je to do určité míry, bych se dal říct, obvykle. Jsou tam úrovně v tom bardu, jsou úrovně frekvence vibrací, kde si bytosti vytvářejí i svá pekla a prožívají si je tak, jako zde na zemi. Mm-hmm. Až po určité době, kdy určitá forma sebetrýzně přestává tyto bytosti bavit, v uvozovkách bavit, například jdou k závěru, že už tu bolest nebo to utrpení nevydrží, že už to nechtějí, to svým rozhodnutím vlastně změní. Protože to, co my, jak by se dalo říct, myslíme v tom bardu, tak to se realizuje. Tyto duše jakoby procitnou a zjistí, že je vše jinak, že jediné peklo, které je v životě potkávalo, si vytvářeli sami. Hmm. A to jak v bardu, tak i na planetě, teda na Zemi v 3D realitě. Ta trýzeň duševní a fyzická je určitá forma zážitků, kterou si duše také chce či potřebuje zažít, aby chápala svět v jeho komplexnosti. A proto do takových zážitků vstupuje nebo si je přímo vybírá. Tato forma prožitků v některých těch úrovních nebo částech astrální reality by se tak do určité míry dala chápat jako očistec, kdy po určitých i výrazně negativních prožitcích se duše očistí a může na sobě začít pracovat. Může si prožít pozitivnější vize sebe sama v různých realitách, jak naší 3D, tak astrální. V bardu je mnoho duší, které ostatním duším pomáhají. Tyto duše jsou některými autory textů o bardu nazývány průvodci a tyto průvodci nechávají každému svobodnou vůli. Takže když si někdo chce prožít peklo, tak je mu to umožněno. Ano. V bardu je svým způsobem mnohem větší tvůrčí svoboda než tady na Zemi, protože tím, jak si tam vytváříme situace a prožitky a modelujeme si možné varianty, tím neovlivňuje ostatní bytosti. Je to jako když si vytváříme vlastní filmy svého života. Filmy, kde ostatní herci nejsou jiné bytosti, ale jsou rovněž tvořeny naším vědomím. Samozřejmě se může domluvit i více bytostí a vytvářet tam společný film, tvořit a hrát si jako ve skupině. Mm-hmm. Tak jako velká pestrost různých forem se omlouvám, ono mi to někam odskočilo. Někam uteklo. Tak jako je velká pestrost a různorodost všech forem lidských bytostí a forem jejich myšlení zde na planetě v 3D realitě, tak je to podobné i v té astrální realitě.
ale vzhledem k výrazně vyšším možnostem realizace tvůrčích představ je to tam daleko pestřejší než na Zemi. Mm-hmm. Dalo by se předpokládat dle úsloví podle sebe soudím tebe, že když přijdeme do Barda, kde můžeme získat nepřeberné množství informací, nepředpokládajme, že všechny budou tyto informace čerpat, aby se dozvěděli vše o svých minulých inkarnacích, o historii a podobně. Jsou duše, obdobně jako zde na planetě, které se o nic takového nezajímají. Jsou prostě na určitém stupni vývoje. Jsou v určité úrovni astrální reality a hrají si tam své hry. Hry, které odpovídají jejich úrovni, nebo výši frekvence vibrací. Jsou tam také duše, které tam jen odpočívají. Dalo by se říct, že nabývají síly před další inkarnací. Často se děje u vyšších duší, které byly například do určité míry vyčerpány svojí snahou pomáhat ostatním bytostem a tím i pohnout vývojem na planetě. Jsou duše, které vlastně už by se nemusely inkarnovat, už nemají karmickou nutnost inkarnovat, ale inkarnují se proto, aby ostatním lidem pomáhali. A někdy si potřebují opravdu odpočinout, takže tam odpočívají. Ty formy toho odpočinku jsou různé. Jako co je velmi zajímavé, si myslím, je ta tvůrčí činnost v oblasti jako umění, hudba, malování a to. Já třeba, protože jsem se cítil jako, abych mohl podávat nějaké informace, povinován se dostat do toho Barda, což se mi nějakým způsobem povedlo a získal jsem, tak prostě jsem tam měl jeden zážitek, který považuji opravdu za fantastický, kdy mi to úplně tekly slzy, kdy jsem tam tvořil muziku. Jo, bylo to něco jako, že člověk hraje na nějaký nástroj, jako, ale přitom tvoří tu muziku kompletní, jo. Tam prostě nehraješ jakoby na piano. Je to něco jako když přirovnání jako na té Yamaze, kde sice hraješ jednou rukou jenom akord a druhou teda nějakou melodii, ale přitom ti to vytváří celý orchestr. Ale tady se to vytváří prostě z mysli, celá ta muzika. A je to prostě, to je takový, pro mě to byl prostě nádherný zážitek, protože takhle bych chtěl umět tvořit tady, ne pracně. Jo. A tam to má právě, ještě je tam jeden ten prvek, ten tvůrčí prvek, že tady na Zemi, když něco tvoříme, já už jsem o tom taky několikrát mluvil, ale když něco tvoříme, tak to tvoříme pro zachování toho díla. Jo. To znamená, že si to musíme zapamatovat, to člověk přehrává. Když to tam, když má člověk ty tvůrčí schopnosti, tak prostě ta muzika plynule neustále pokračuje. Člověk se nevrací k těm motivům, jenom aby se je stále opakoval, aby se je zapamatoval na příště, protože se nebojí, že by příště nevytvořil něco nového. Tak jsem se trošku... Rozpovídal. Ale byl to skutečně pro mě, jako by řekl z toho Barda, nejsilnější zážitek. Jo. Takže já se vracím k tomu, že tam teda ty duše jenom odpočívají. Protože jsou třeba unaveny, ono to tady, když se člověk snaží pomáhat, tak to není jednoduchý úplně. To teda ne. Jakož ta unava může být opravdu docela. A velmi to unavuje, to je opravdu velmi vysilující kolikrát, když to člověk myslí. Lepší je to prostě nechat, až když někdo hold sám chce, no ale to dost dobře není možné takovýchto prostředcích, jako je rádio nebo televize, dělat, aby jsme čekali, až někdo dobře. My prostě musíme nabídnout, ano, a vidí se, jak kdo na to reaguje. Ale dobrý, to je jenom taková vsuvka, Míro, povídej.
Tak ono to platí všude, že to platí jak na úrovni rádia, tak na úrovni individuálních konzultací a podobně, že když se nikdo nepřijde zeptat, tak se prostě nepřijde zeptat, že tak mu člověk nemůže pomoct. Ano, ne. Ani se o něm nedoví, že jo. Politické sféře tam samozřejmě se to naopak všechno vnucuje, že jo, tam se prosazuje, že jo, což je špatně. No a ta je vidět, že to nefunguje dost dobře. No. Tak budu pokračovat. Po prozkoumání svých životů, kdy pochopili, zda konali dobře nebo kde dělali chyby, prostě jen odpočívají. Stále mluvím o těch duších, které sem přišly pomáhat. Dalo by se to připodobnit, že jako regenerují své síly. Znovu upozorňuji, že je to v Bardu velice pestré. Myslím, že dokonce výrazně pestřejší, než tak, jak je to popisováno, nebo myslím, já jsem si tím jist, Darko, jako ostatně celý život a celý teoverzum a celý svět je daleko pestřejší, než je to kdykoliv a kýmkoliv popisováno. Takže dokonce výrazně pestřejší, než tak, jak je to popisováno v různých záznamech hypnotických regresů se vzpomínkami na život mezi životy. Já si osobně myslím, že to je do určité míry dáno tím, že ta skupina lidí, kteří prošli hypnotickými terapiemi, kdy se dostávali do Barda, je relativně poměrně úzká ve srovnání se všemi lidmi na planetě. Jo, protože se to týká víceméně té euroatlantické civilizace a ještě jenom určité vrstvy z té euroatlantické civilizace, která postupuje tu hypnotickou regresi. Myslím si, že skutečná rozmanitost duší a jejich osudů jak je podstatně větší v tom Bardu, ale samozřejmě na planetě. Tak, jak je rozmanitost duší a jejich osudů na planetě daleko větší, tak stejným poměrem bych řekl, je daleko větší rozmanitost a pestrost i v tom astrální realitě. Ano. Překvapilo mě, že třeba v těch textech, které jsem o tom Bardu četl, vůbec není nic řečeno o fenomenu, jako jsou přisedlíci nebo usedlíci. Když jsem tyto knihy četl před 20 lety, tak jsem o přisedlících neviděl vůbec nic. Dnes je to fenomén, který je pro mě jednoznačným faktem na základě mých zkušeností, ale i mnoha dalších lidí. To, že v těchto textech fenomén přisedlíků není vůbec zmiňován, duše tam vždy odchází rovnou do Barda, ve mně do určité míry vzbuzuje pochybnosti o kompletní pravdivosti většiny toho, co je v nich popisováno. Každopádně to ve mně budí dojem, že je popisována pouze určitá část a zdá se mi, dle mých informací, že poměrně relativně úzká část té astrální reality. Bohužel dle zkušeností, které máme víceméně všichni, se nedá vyloučit, že některé ty knihy a některé informace tohoto druhu jsou do určité míry rovněž tou úmyslnou dezinformací. No, ani by mi to nepřekvapilo už. Dle nejen mých informací, po skončení života procházíme určitou fází, kdy se dostáváme před jakousi porotu starších, která s námi probírá náš život, poukazuje na to, co jsme dělali dobře nebo kde a jak jsme chybovali. Podle těch záznamů to vypadá, že je to takovou empatickou formou. Není to jako, když člověk přijde před soud, kde řeknou, tak, teď si udělal tyhle chyby a za trest budeš v příštím životě. Nebudu radši jmenovat. Ani národ, ani národnost, ani jméno. Ano. Tak v téhle formě to není.
Já aspoň teda podle těch, podle toho mého záznamu toho, kdy jsem naposledy po tom minulém životě přišel do toho Barda, tak se tam ke mně chovali celkem, bych řekl, velmi vlídně. Ty si to fakt pamatuješ, jo? No pamatuju, já jsem se dostal do stavu rozšířeného vědomí a tak jsem si vzpomněl na svůj konec života, jak jsem šel nahoru. A... poslední. Poslední, ale jsou to útržkovitý. Mm-hmm. To není jako, že bych tam si vyboval všechno z toho Barda. No. Tady by byla na místě otázka, ale ty řekneš zase, to je velmi relativní. Jak dlouho tam tak ta duše pobývá? No tam jsou velké rozdíly. Někdo jde hned, někdo je tam 300 let. No. Mm-hmm. Ale on tam ten čas běží úplně jinak. Jo, přesně, takže no. Mm-hmm. Je to, já šátrám, pátrám, jestli jsem dřív neměl inkarnaci ještě mimo jako tuto naší pobyt na planetě Zemi, ale jinak podle toho jsem měl naposled před 300 lety. No. No, dřív by bylo možná zajímavý v poměru jakoby s tím životem, jak dlouho se pobude tam a jak dlouho v tom životě, jo? Tak dřív, já teďko můžu jenom citovat, jo? Já tohle nemám žádnou vlastní informaci, neptal jsem se na to, ale tak se mluvilo, že tak jako 30 až 300 let je tak běžná ta doba. Jo, v poměru jako k tomu pozemskému životu. Ano, ano, v relacích pozemských roků. Ale je pravda, že asi dřív ta, protože tady těch lidí bylo málo, jako na planetě, že jo, když to bylo 200 milionů, no tak se čekalo díl asi. Teď, když je těch lidí hodně, tak se to se může tato doba zkrátit. No. Ale jako z těch mých zkušeností, tak ta většinou ta doba není tak dlouhá jako 300 let. Jo. Je to třeba nevím, 30, 50 let, nebo někdo i má daleko kratší. Jo. Nevím o nikom, kdo by jako sem šel nějak i hned. Nevím o nikom. A záleží to na čem? No, já myslím, že záleží na tam je asi těch aspektů víc. Zaprvé to záleží na tom, jak dlouho ten člověk tam potřebuje pobýt, ať už zregenerovat, nebo se něco naučit. A záleží to na tom, co si potřebuje prožít za principy, aby se inkarnoval do vhodné doby, do vhodného těla, do vhodného prostředí, že jo? A pokud to není vhodné, tak já vím, že teďko jsem dělal nějakého přisedlíka, tam právě bylo zajímavé to, že to byla nějaká cikánka a v minulém životě byla bílá žena, která nenáviděla cikány, jo? Takže tam potom to pravděpodobně šlo docela rychle. Dobrý. Tak jinak otázky tu asi jiný zatím teda nejsou, jak tak koukám. Já bych teda připomenul, že můžete klidně se ptát, volat. Já si myslím, že otázky by byly na místě z vaší strany, protože i mě napadá ještě mnoho otázek. Ne zrovna teď, ale postupně, jak Míra bude vykládat, tak mi napadat budou, protože to vím, to mi zajímá velmi toto. Takže věřím, že i od vás by ty otázky mohly padat. Takže telefon 608 12 14 19 nebo Skype nebo mail. To vše může. Já si dnes myslím, že aspoň mě to připadá, že tohle téma je docela zajímavé, takže jasně, by ty otázky skutečně mohly směřovat teda přímo k tomuto tématu. K tomuto tématu, no, teď o tom mluvím, no. K tomuto tématu, ano, určitě. Takže snažte se, já si myslím, že dlouho třeba zase nic takového nebudete mít možnost takovou se na to zeptat. Tak zeptat se můžou i příště, ale můžou, ale aby uvažuji, to bylo v tématu. Já bych nikdy zase udělal jeden pořad otázky a odpovědi.
No. Tak, no. Ne, říkám, zatím tu nic nevidím. Nevadí. Počkej, to jsem hned zamluvil. Už je tady telefon, tak jdeme s ním hned do vysílání. Jste ve vysílání rovnou, to se nestává, tak často, prosím. Ano. Mluvte, jste ve vysílání, ptejte se. Ano, dobrý večer, pane Chvátel, pane Zelenko. Jste to jako všechno zamotal dohromady, ne, Chvátel, Hlávka, když tak. Dobře, prosím. Jste byl překvapený, že jsem vás vzal tak rychle, co? Mám tam trošku zlatek. Takže prosím vás, já mám dotaz. Já bych se chtěl zeptat pana Zelenky, jestli se dá změnit nějak působení informačního pole. Jedná se o to, že se mluvilo o přísedlících. Ta problematika je vlastně taková osvětlenější, ale samozřejmě působí na nás taky informační pole. A chtěl bych se zeptat spíš na to působení informačního pole rodinného, z rodiny. Jestli se dá třeba posílit třeba vliv jednoho z rodičů nebo druhého z rodičů, jo, jestli se to dá nějakým způsobem, nějakýma meditacima nebo něčím podobným. Takže to je asi tak všechno. Já bych asi upřesnil to, že to se nejedná, podle mého názoru, se nejedná o vliv informačního pole, ale o vliv morfogenetického pole, ano, které nás ano. ovlivňuje. Jo? To pole návyků. A to se samozřejmě ovlivnit dá. Na tom se samozřejmě dá pracovat. To jsou návyky. Když si vytvoříme nové návyky, tak to ovlivníme. Když si rodiče vytvoří nové návyky, vytvoří se rodinné morfogenetické pole té rodiny, tak to bude ovlivňovat i to dítě. Myslíte si teda, že informační pole, které třeba působí, jak ho známe tady z okolního prostředí, třeba vliv médií, vliv prostě společnosti, které vlastně utváří určitým způsobem naše vědomí, že to je něco jiného, než tady tohle rodinné morfogenické pole? Myslím si, že to je informační pole, je pole, ve kterém jsou obsaženy informace. Samozřejmě morfogenické pole, jakožto pole návyků, tak jsou to taky informace. Ale ty nás ovlivňují tím ty návyky, abychom nějak konali přímo. Jo? To znamená, to na nás působí přímo. Jako existuje morfogenické pole nevíry v tom, že můžeme levitovat. Informační pole je pole informací. To na nás nepůsobí přímo tak, že by ovlivňovalo naše jednání, naše návyky, když to morfogenické pole, ano. Takže myslíte si, že to není morfogenické pole, v kterém vlastně žijeme, kdy nám prostě média něco tvrdí? Média nám předávají informace, na základě kterých těchto informací si my zmanipulováni vytváříme určité návyky. Což je právě to morfogenické pole. Jo, takže přijímanými informacemi si můžeme vytvářet určité návyky, třeba nadávat na politiky. A to morfogenické pole je potom, co ovlivňuje i ty ostatní bytosti, včetně teda té rodiny. Jasně, čili nejsou nebo nemáte jakoby na skladě nějaké meditace nebo něco takového, kterými se dají ovlivnit návyky, eventuálně vlastně to osobní morfogenické pole. Všechny ty meditace vytvářejí určité návyky, že jo? Meditace na srdeční čakru vytváří návyk, jak bych to řekl, předávání energie lásky, jo? Práce s komunikační krční čakrou vytváří návyky lepší komunikace s bytostmi, s lidmi, mimosmyslové komunikace se zvířaty, rostlinami. Každá ta meditace při dlouhodobém působení vytváří určité návyky. Ano. Takže ono to je samozřejmě nejtěžší změnit nějaké ty charakterové návyky. Je to těžké. Ale hlavně chce to začít pracovat a neříkat si, že je to těžký, takže to nemá smysl.
Má to smysl, určitě. S tím to máme všichni, nebo respektive my ani tak ne, ale posluchači, kteří velmi často volají, tak říkají, že prostě ty síly, které nás ovlivňují, jsou tak silné, že prostě jim nemůžeme prostě nějak s nima soupeřit, jo? Že to prostě musíme svěřit do rukou někomu úplně jinému. Prostě říkají to tak, že my s tím nemůžeme nic udělat, což je velmi špatně, protože kdo jiný než my? Ano? Dobře. Děkuju za takové blížší vysvětlení. Přeji vám pěkný večer. Tak jo, nashledanou, děkujeme za zavolání. Super. No, i když to bylo jako od věci trochu, tak takové dotazy mám rád, protože ano. I já si někdy rozšířím obzor tím, že určitě. Si to vysvětlím sám pro sebe. Mm-hmm. Takže fajn, můžete další klidně volat, jestli chcete, a nebo Míro, můžeš pokračovat, nebo bych mohl dát písničku, vyber si, co uděláme. Dej písničku, no. Dáme písničku, takže říkám stanice Osude, to je, myslím, taková, která by se tam mohla hodit. Osudová. Ale ještě předtím je tu telefon, tak ten ještě samozřejmě musím vzít předtím. Jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer. Tady Julek. Mohu mluvit? Já bych měl dotaz zpátky k tématu, jestli můžu. Ano. Já jsem bydlel delší dobu v severní Číně a měl jsem tam občas v práci možnost navštívit nějaký ty kláštery. A narazil jsem tam na dva mnichy, kteří uměli výborně anglicky. Tak jsme si tam hodně povídali o té reinkarnaci. Hodně jsem pochytil, ale teprve teďka při tomhle pořadu mi pan Zelenka naved na to, že jsem se jich zapomněl zeptat na tu úplně nejdůležitější věc. A sice, jak jste mluvili o tom, nebo jak mluvil pan Zelenka o tom mezidobí, o tom reinkarnačním mezidobí, kterýmu se teda říká Bardo, ano. Tak když říkáte, že tam ten čas si tam dělá v podstatě, co chce, tak mi napadlo, že jsem se jich zapomněl můžu, zeptat. Můžu opravit. My si tam s tím časem děláme, co chceme, tak jo? No jasně, ale zkrátka není to prostě ta lineárita, ta, kterou my tady žijeme, že jo? Ano. Takže zkrátka mi napadla taková věc, že jestli je teda možný se reinkarnovat i zpátky, třeba do středověku, do Egypta a podobně, a v souvislosti s tím, jestli to teda je možný, jo, tak mi napadlo, že v podstatě taková spekulace by se člověk mohl reinkarnovat teoreticky sám do sebe. Ještě si to jednou jako sebe sám prožít ještě jednou. Tak to si myslím, že už nejde. Ale myslím si, že reinkarnovat se jakoby do minulosti samozřejmě jde, ale je potřeba si uvědomit jednu věc, že minulost, přítomnost a budoucnost současně se dějou. Takže on to není problém se inkarnovat do paralelní reality, která je teda jako jo, minulost. Když je to do minulosti, tak je to ano. Ale paralelní realita. Ano, ano. Už tomu rozumím. Takže sám do sebe nelze, protože je to paralelní existence ano. Sama sebe. Ano, ano, ano. Tak tím je to všechno jasný. Jak jednoduché. Jinak krásný večer přeju a zase jako vy dva vždycky úplně báječná diskuze. Děkuji, Julku, díky. Ahoj. Tak fajn. Takže to byl Julek Stachová. No. Takže dáme na tu písničku. Ano, ano, ano. Přesně tak, jak jsem ji říkal, říkám staň se osude a jedem na to. Pohlednout přece můžeme dát, každý má
svatý grál. Proč netvoříme přítomnost jen podle svých přání? Jakou chceme budoucnost, co nám vlastně brání? Vzpomeňme, kdo vlastně jsme, odkud a kam jdeme. Říkáme, staň se osudem, když nevíme, jak dál. Horší už to nebude, tak co bych se bál. Žádné další svítání a na tom už nic nezmění. Co nás možná zachrání, je země třesení lásky, jenom lásky, která změní svět v každém z nás. Lásky, jenom lásky, stačí jedna z mnoha věd, už je čas. Až pochopíme souvislosti toho, co se nám stává, a zapomenem, že osud si s námi jen tak hrává, přestaneme se bát a začneme si opět hrát. Přestaneme vidět vše černobíle, jak večer, když se stmívá. Nejen těžké a krásné chvíle život přece mívá. Barevný je ten náš svět, co bylo, nelze vzít zpět. Říkáme, staň se osudem, když nevíme, jak dál. Horší už to nebude, tak co bych se bál. Žádné další svítání a na tom už nic nezmění. Co nás možná zachrání, je země třesení. Jenom lásky, která změní svět i v každém z nás. Lásky, jenom lásky, stačí jedna z mnoha věd, už je čas. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak jsme tu po písnice zpět a hned tu máme telefon. Volá nám Česmír, ale to je dobře, protože chceme, aby dnes volali lidé. Čestmíre, prosím. No, tak já bych chtěl ještě jenom poznamenat, dneska to bylo ve 6:45, tak by to mělo patřit tam k Mírovým střípkům. Jo, jinak oba zdravím, jo. Jo, jasný. Padle. Jo, takže tam bylo, že vlastně člověk v tísni je nežádoucí, to hlásilo Rusko, a organizace zastaví tamní aktivity a ty, co vlastně jsou tam, kde je budou provádět, tak mají až 6leté normální vězení, kdyby to prováděli dál. To je ta jedna věc. A k tomu druhému bych, to je takový to zábavnější, že kdyby se mi to stalo, to umrtí, jak tam říkal na začátku té
té paní, jo, jak je, a že jo, to bylo, tak by jsem byl zvědavej, jo, peníze bych měl, že jo, tak kdyby mi to zastavili všichni. A bylo by to hezký, kdyby se pak dostavila k dědictví, co by dělal notář. No, tak to je takový to gasmání, no. To Nibiru, jo, jak teda mluvil o tom, jo, že bych mohl schovat, máme nějaký štíl věci a jestliže oni vědějí, kde je vzdálenost, tak by ho měli mít, víš, co myslím, jako. To znamená, měli by ho mít na obrazovce, měli by ho teda vlastně kontrolovat, jo, protože když vědějí, kde je vzdálený, za kdy přijetí, tak to někde vypočetli a někdo musel vidět, no. Tak to je tady k tomu a dál už ne to. No, takže poslouchám dál a zatím aspoň ten střípek a ta navigace. Ahoj. Dobře. Zatím, kluci. Ahoj, Česmíre. Tak já si myslím, že to Nibiru, co se uvažovalo jako planeta, že mnohem pravděpodobnější je, že se jedná o druhou hvězdu naší sluneční soustavy a to hnědého trpaslíka, jo, který má ten excentrickou orbitu. Ten tam schovaný být může, čas od času se prostě vynoří. No, kromě toho samozřejmě nedá se vyloučit, že i kolem tohoto červeného trpaslíka může obíhat nějaká planeta, jo. Takže, protože samozřejmě proč ne, že jo, takže to by pak třeba mohlo být i to Nibiru, ale uvidíme. Mm-hmm. Dobře. Takže budu pokračovat. A nebo to mám ještě otázku. Já si myslím, že bychom mohli otázky dát a potom, když nebudou další otázky, no, tak budeš pokračovat. Kolik toho ještě máš, na kolik tak minut? Dost. Ještě dost, dobře. Takže je to otázka. Je možné, aby duše, která odešla před 4 měsíci, se mohla pohybovat mezi Bardem a naší 3D realitou? Píše Zdeněk, ptá se. No, já teďko nerozumím úplně přesně otázce, jestli je míněno někde mezi, jo, tak to asi myslím, že ne, protože buď to je to v té nebo v té realitě, ale jestli myslí, že se pohybuje mezi tak, že chvilku je tady, chvilku tam a chvilku tady, tak to si myslím, že možné není. A nemohl by to být právě něco jako ten přesedlík nebo něco takového? No tak, ale potom je v téhle 3D realitě. Když je jako přisedlík. Když je jako přisedlík, tak je v 3D realitě. Ale že o tom nevíme, jo? Takže to by mohl být takový ten mezistav, protože my, který máme schopnosti... No ale přisedlík o tom ví. Přisedlík jo, ale my ne. Takže no, to právě znamená, mohl být ten mezistav. No to znamená, že není v 3D realitě. To není mezistav toho přisedlíka. No, tak... To je naše neschopnost dovidět. No nebo ale v tom případě já si myslím, že pokud je tu něco v té 3D, a my taktéž, no takže jsme schopni to vidět, protože jestliže to nejsme schopni vidět, tak to bude v nějaké jiném prostoru. Jako například radioaktivita, jo? Jo, takhle. Ale no jasně, no to má samozřejmě přímé účinky, že jo, na nás. Ten, no, řekneš to přisedlík taky, že jo? Přisedlík taky. No ale my to nevíme, že to je ten přisedlík, když to o té radioaktivitě už to víme třeba. Taky tady... To už to ví spousta lidí, minimálně 10 000 lidí to ví. Dobře. Prostě nemáme smysly, které by byly schopné vnímat. Jo, přesto, máme. Že to je... Nemáme, takhle, pozor. Nejsme schopni nemáme využívat. Nejsme schopni je vnímat našimi 5 smysly. Ale máme mimosmyslové vnímání, že jo, a těmi schopni je spousta léčitelů a podobně, který ho prostě vnímají, po případě vidí dokonce, jo. Ale ne zrakem, že jo. Mimosmyslovým, nějakým šestým smyslem. Dobře. Takže tvá odpověď je, že buď je tam, nebo tady. Hotovo. Ano. Nejde chvilku tam, chvilku tady. Já nikdy neřeknu, že to je 100% vyloučené, ale myslím si, že to není možné. No. Dobře. To neznamená, že ta duše z toho Barda nemůže s námi komunikovat, jo? Ale to neznamená, že je tady. To, že dochází k nějaké komunikaci. Jo. Komunikovat s bytostmi, s dušemi v Bardu lze. O tom myslím, že není pochyb. Ale
To neznamená, že je pobyt tady a že může ovlivňovat tady tu 3D realitu. Tak to jde o to, co tím posluchač myslel. Hmm. Ano, jestli třeba, že může komunikovat, nebo že by viděl přímo, nebo že by tady, jo, to je všechno. Tak to bych chtěl upřesnit. Třeba to upřesní. Ano. A nebo mu odpověď bude stačit. Tak, přesně tak. Takže když tak, pane, a teď nevím, jak se jmenuje, to je jedno, když tak to zkuste upřesnit, když vám odpověď nestačí. A je tu ještě další taková otázka, která je teda mimo téma a navíc asi posluchačka Marcela neposlouchala od začátku, protože píše, chtěla by se zeptat, jaká bude dnes společná meditace a v kolik hodin dnes? Dnes má být nějaká? Dneska nemá být. Právě, no. Píše, web potkali se asi mimo provoz. Jaké meditace budou zítra, pozítří a tak dále? Kde je možné získat přehled? Takže ten web na tom webu nabíhá. Potkali se, byly uvedeny na každý den nějaká společná meditace. Jo. Ano, tak to bude ono. Proto. No, ale to tam teďko není, teď jsou tam jenom ty setkání. A nevím, jestli tam, protože to využívalo minimálně lidí, ale nevím, jestli se to tam tohle teda vrátí. Já teďko nemám přesný přehled, protože naštěstí to teda nemusím vyřizovat já, takže nevím, jak to přesně bude vypadat, jo? Jasný. No, tak to je zatím asi vše. Takže já budu pokračovat. Moment. Jo. Dobře, tak pokračuji. Jo, takže já jsem před písničkou mluvil o tom, že po skončení života procházíme určitou fází, kdy se dostáváme před jakousi porotu starších. Myslím si, že forma tohoto vstupního procesu nebo pohovoru do značné míry závisí na náboženském nebo filozofickém přesvědčení. Někdo místo poroty může vnímat zářící světelnou bytost, někdo může vnímat Boha nebo některého ze svatých dle konkrétního náboženství a vyznání. Protože myslím si, že ty duše tam, když tam přijdou, tak jsou natolik ovlivňovány nebo ovlivněny svým dosavadním životem a náboženským přesvědčením, že tam prostě něco očekávají, tak si myslím, že není problém se jim přizpůsobit. Po čase to možná dojde k poučení a vysvětlení, takže už to potom není potřeba. Po vstupu do Barda, tak i před výstupem z Barda do nové inkarnace se opět setkáváme s porotou, teda tak jako při vstupu do Barda, tak i před výstupem z Barda do nové inkarnace se opět setkáváme s porotou nebo zářící bytostí nebo Bohem, který nám pomáhá s výběrem našeho příštího života. Dostáváme doporučení, někdy se jedná téměř o určitou formu nátlaku, že prostě ta bytost nebo ta duše je přesvědčovaná, ale zásadní rozhodnutí je vždy na nás. Velice zajímavá je jedna fáze, kterou budou mít někteří lidé problém přijmout, a to, že se před vstupem do nové inkarnace duše domlouvají na společných životech, na společných prožitcích. Tak teď jsem tady něco spáchal. A to? Některé bytosti dokonce přinášejí určité oběti v tom smyslu slova, že se zavážou pomoct druhé bytosti. Většinou to duše, které se potkaly víš více inkarnacích, tím, že jim umožní prožít určité negativní zážitky, negativní principy. Umožní druhé duši prožití negativních principů proto, aby ona něco pochopila, například, že podobné principy by neměla umožňovat prožít druhým bytostem.
Dalo by se říct, že do určité míry přináší oběť tím, že se hrají pro druhou bytost negativní roli. Oběť to opravdu je, protože tato duše už nechce ubližovat. Nespůsobí jim to sice negativní karmu, protože se takto domluvili, ale pro ně samotné to pak v životě není příjemná role. Dokonce zažívají podobné utrpení jako bytosti, kterým ubližují, ale prostě nemohou konat jinak, než jak zněla dohoda. Tito lidé bývají v tom životě potom překvapení, jak se chovají, a předtím, než došlo k této kritické situaci, měli pocit, že by toto nikdy nemohli udělat. Obtížně se s tím pak vyrovnávají a někdy i celý život trpí tímto proviněním a mohou z toho mít i chronické nemoci. Někdy i obtížně si tato svá zdánlivá, teda to není zdánlivý provinění, jo, ale je to provinění, ale z toho karmického pohledu, si potom čistí při různých terapiích. Možná by se dalo říct, že si karmu čistí prožíváním svého jednání spojeným s negativními emocemi. To znamená, oni si vlastně tu karmu jakoby odžívají se zároveň prožíváním karmy toho druhého člověka. Já bych jenom teda v této souvislosti chtěl ale upozornit na to, aby si to někteří lidé nevysvětlovali automaticky, aniž mají sebe menší informace. Aby si hned neřekli, tak já, teď je mi to jasný, já jsem se obětoval, to, že jsem někoho mlátil a řezal a byl na něj agresivní a kazil mu život, to byla vlastně moje oběť. Jo? Tak bych byl nerad, aby to prostě takhle bylo chápáno. To samozřejmě není zdaleka ve všech případech. Tyto případy, kdy se jedná o oběť toho člověka, když vstupuje a domluví se s tím na té inkarnaci, že takhle mu to vlastně způsobí to utrpení, to jsou daleko méně časté případy než klasické ubližování, které tu, dejme tomu v úvozovkách, negativní karmu způsobuje. Jenom na to upozorňuji. Aby to si každý hned řekl, ha, výborně, teď už jsem to pochopil, já jsem vlastně se obětoval. A je to. No, tak já si myslím, že tam takový to, na druhou stranu jsem vědom si tohoto nebezpečí, že si to někdo takhle může vysvětlovat, tak proto to zdůrazňuji na druhou stranu, ale zase si myslím, že pro některé lidi, kteří mají schopnost se trochu podívat na své minulé životy a na tyhle věci, by to mohla tato informace být přínosná, aby si vlastně to vyčistili, netrápili se tím někdy víc, než teda ten, komu ublížili a zbytečně si nespůsobili nemoci. Karma se nejlépe čistí ne vlastním utrpením, ale pomáháním s láskou druhým bytostem. Mhm. Myslím, že by se skutečně mnoho lidí hodně divilo, na čem všem se domluvili, co si prožijí, kdyby měli tu možnost nahlédnout na svůj pobyt v Bardu před vstupem do nové inkarnace, nejspíše do této poslední inkarnace. Podle mého názoru je také o dost obtížnější dostat se k informacím z Barda, než k informacím z minulých životů. Já třeba taky jsem se jako podařilo se dostat do nějaké informace z toho Barda, ale nemám jako přímý zážitek, s kým jsem se na čem domlouval v tom Bardu, co jsem jako s kým jsem se domluvil, jaké budou naše vzájemné vztahy a co si prožijem, co komu pomůže, co komu blíží. Je celkem logické, proč se k těm informacím nedostáváme, protože kdybychom věděli, na čem jsme se tam domlouvali a nebo domluvili, jaké si máme prožít principy, tak by hrozilo nebezpečí,
při tom našem omezeném chápání v této realitě, že se takovým situacím budeme snažit vyhnout. Třeba, anebo zase naopak se snažit je navozovat. No, to spíš vyhnout, protože to většinou nebejvají příjemné situace. No, třeba jo. A ono tam to vyhnutí, to je kolikrát tak snadné, jo. Jo, protože když se rozvinem takový příběh, že já se s někým seznámím, že jo, a pak ho opustím, a pro ně je to těžké, třeba v tom první fázi, kdy by bylo velice jednoduché se neseznámit. Jenom prostě třeba projít okolo místo, abych oslovil, že jo. Mm-hmm. Takže tam právě by se tomu člověk měl mohl mít tendenci vyhnout. Ano. To je také ten důvod, proč je nám to zastřeno. A v mnoha případech to nemáme ani ve svém podvědomí, tak jako máme mnohé věci, mnohé informace, zejména třeba z minulých životů, máme ve svém podvědomí a ovlivňují nás. Jo, máme je v tom osobním morfogenetickém poli. Zdaleka jsem nečetl ani většinu toho, co kdy bylo o Bardu napsáno, takže následující poznatek může být založen na nedostatku informací. Z toho, co jsem se dočetl o hypnotických regresích o pobytu v Bardu, tak jsem pochopil, že informace z těchto regresů ohledně našich dohod s jinými dušemi na našem společném příští životě se týkají převážně pouze inkarnací minulých a ne našeho současného života. To navazuje na to, co jsem mluvil před chvílí. Jo. Nedostáváme informace z Barda o tom, co si máme prožít a na čem jsme se domluvili, co se teprve v našem životě odehraje. Netvrdím, že to není možné dostat se k takovýmto informacím, ale je to daleko méně pravděpodobné. Možná někdy na sklonku života je větší šance dostat se k těmto informacím, protože už nás třeba nic zásadního v životě nečeká. Takže nás by to nemělo ovlivnit. I když informace o tom, na čem jsme se domluvili, nám mohou pochopit to, co jsme v životě prožívali a proč jsme se v určitých situacích chovali tak, jak jsme se chovali. Někteří lidé nemají vůbec žádnou sebereflexi ve smyslu hodnocení svých dosavadních činů a ani se tím nezabývají. Tím teď nemluvím jenom o Bardu, mluvím i o pobytu v této 3D realitě. Prostě jsou lidi, minulost je minulost a to. Vůbec je to nezajímá, ať napáchali cokoliv. To bylo, mě se nezajímá. Byli lidi bez svědomí. No, bez svědomí, bez paměti. Pak jsou tu lidé, kteří se naopak celý život trápí výčitkami z toho, co provedli. V obou případech je to na základě nedostatku poznání. Všechny tyto informace jsou nám dlouhodobě a cíleně utajovány. Abychom netušili, jak to vše probíhá, myslím teďko teda z pohledu těch vládnoucích elit nebo globálních elit, dlouhodobých manipulátorů. Jde o to, abychom netušili, jak to vše probíhá, abychom neměli poznání a vhled do reality, do toho, jak je tento náš svět, míním v tomto okamžiku pod pojmem svět naší planetu, nebo život na této planetě, jak je tvořen. Abychom netušili, že si ten náš život, to naše bytí, tu naši existenci, že si vlastně tvoříme sami. Protože pak bychom nemohli být ovládáni. V okamžiku, když víme, o čem tento svět je, kdo jsme, tak to ovládání je daleko obtížnější.
Protože my nejsme ovládáni jen tím ekonomickým nebo mimoekonomickým donucením. My jsme ovládáni tím, že je nám předestíráno, jak realita vypadá, jak si máme představovat naší budoucnost a podobně. Jsme ovládáni tím, že je nám předkládáno, co si máme myslet, jak tento svět funguje. Je to již dlouhodobé ovládání. Jo? Po tisíciletí to bylo, to se o to staralo náboženství, dnes se o to stará věda a média. Že? Teda média zprostředkovávají to, co údajně tvrdí věci. Doporučuji přistupovat k informacím, to se netýká jenom těchto, obecně. Doporučuji přistupovat k informacím, ať už se nám zdají sebeširší, sebeneuvěřitelnější tak, že realita je ještě daleko pestřejší a rozmanitější, než je naše schopnost si vůbec představit, jak by taková realita mohla vypadat. A to se týká i té astrální reality. Týká se to Barda. My jsme stále, čím jsme jako nejvíce omezováni, je naše vlastní představivost. Také je nutné počítat se zvláštními fenomény, protože je tu, myslím teda i z pohledu teda převtělování, reinkarnací, pobytů v Bardu a podobně. Protože je tu mnoho bytostí, které jsou z jiných planet, které sem přišly jako průzkumníci nebo zažijící zde z jejich pohledu jinou formu existence. Do určité míry by se to dalo přirovnat k tomu, když jdou mladí lidé někam na zkušenou do světa. Někde dostanou v jiné zemi stipendium. Takže podobně se tu inkarnují jiné bytosti. Myslím, abych formuloval přesně, co rozumím pod pojmem jiné bytosti. To jsou duše, které v předchozích inkarnací nebyly lidmi, nebyly lidskými bytostmi, nebo minimálně nebyly lidskými bytostmi z této naší planety. Přišli odjinuť. Ale někdy se sem inkarnují i bytosti, které ani nebyly ani humanoidními bytostmi. Ty reptíci, ale měl jsem jeden případ, kdy tady byl, nebo tady je inkarnována bytost, která v minulém životě byla něco jako strom. Prostě rostlinná forma existence. Což jako samozřejmě pro takovou bytost je to tady velice těžké, protože neměla žádné naše smysly. Prostě je to úplně něco jiného. Takže oni se, tyto bytosti se sem dostávají. A u těchto bytostí je potom to trochu odlišné v tom, že oni se mohou vracet do sféry astrální reality své planety, pokud si zde nenaplánovali z nějakých důvodů více životů. Jakým mechanismem, kam a do jaké astrální reality se dostávají, zatím nemám teda informaci. Nemáš tam dotaz? Nějaký? Mám, zrovna na to myslím, že bych chtěl tady jeden, i když je to takový, no, jaký je rozdíl, když se poví, že po smrti jde duše do očistce, do nebe, do pekla, anebo do Barda? Je to to stejné, anebo jsou to rozdílné věci, je to slovensky, takže. No. Tak asi bych to formuloval, že záleží na náboženském úhlu pohledu nebo přesně, filozofickém. Jo? Podle buddhismu se jde do Barda, podle křesťanství se jde do pekla, očistce nebo do nebe. Ano, ano.
Takže přitom, to tak. No, přitom podle mě neexistuje nic jako peklo, nebe, očistec. To je vždycky jenom ta astrální realita, to bardo, ale ten člověk, který věří v to, že existuje peklo nebo nebe, tak se tam může taky. Tak prostě si ho tam vytvoří v tom okamžiku. Jo. Tak. Takže on ho tam přivítá svatý Petr, že jo, s čepičkou na hlavě, z berlí třeba. Jo, a on je spokojen. A přitom je to v podstatě ten, já nevím, představitel té poroty, které se mu zjeví v té podobě. Nebo se tam prostě dostane do pekla. Normálně do pekla. Protože si ho vytvoří, protože je přesvědčený, že je hříšný a podobně. Že? Já vím, že jsem to tady myslím vysvětloval, že jsem měl problém s jednou přísedlicí, který sympatický pan farář namluvil, že je hříšná, protože měla takové to širší srdce, že jo? Takže ona nechtěla odejít nahoru, protože se bála, že přijde do pekla. Že jo? No a tyhle lidi potom mají možnost si to tam tak vytvořit, jo? Že to tam prostě je. A teprve, když jsou dlouho a dlouho nebo dlouho z jejich pohledu, že jo, prožívají ta pekelná muka a prostě řeknou, ne, já už nechci, tak ono to najednou zmizí. Jo, protože oni si tvoří svým vědomím tu realitu. Tam. Přesně tak. No jo, no, je to tak. To je třeba si vždy uvědomit, že svým myšlením se tvoří to, co se bude dít, co bude následovat a podobně. I tady, nejen bardu. I tady, tak, to jsem chtěl říct, ano, i tady. Je to ještě druhá otázka od toho samého posluchače Juraje Zimy. Zima už je, no. Ať se snažím při meditaci Když se snažím při meditaci skontaktovat svého příbuzného v bardě, jak poznám, že on mě slyší a či je ochotný mi odpovědět? No to se pozná podle toho, jestli odpoví. Odpoví nebo ne. Říkám, jsou takový trošku naivní otázky, které... Ano. Dobře. Ne, no tak jako... Já nepochybuji o tom, že to jde. Jo. A samotnému se mi to několikrát aspoň si myslím podařilo, protože já vždycky poznám to, že se mi to podařilo podle jedné věci. Že dostanu z mého pohledu překvapivou odpověď, kterou jsem přesvědčen, bych si nevymyslel. Jo. To je pro mě vždycky signál, aha, tak tohle bych se jako skutečně nevymyslel. Ale většina lidí nedostane žádnou. No, tak je to potřeba na sobě pracovat, otevřít si 6., 7. čakru, no. Mm-hmm. Pracovat na jejich otevření, popřípadě i na tu 5., aby se výrazně zlepšila ta schopnost té mimosmyslové komunikace. Mm-hmm. O tom to je, ale... Já si myslím, že do určité míry to může být i negativně ovlivněno tím, že ti lidé tam jdou prostě, já to zkusím, ale já vím, ono se mi to nepovede. No ale zkusím to, no tak já se zeptám. Ale už prostě ty pochybnosti, jo, nebo dokonce to takzvané racionální uvažování, když to je nesmysl, jo, žádný bardo neexistuje a ty lidi tam nejsou, anebo jestli jsou, tak s nima spojit se nelze, ten si vytváří ty vlastní překážky, zábrany k tomu, aby došlo k tomu spojení. To si myslím, že je opravdu dost časté. Jo. Protože já to znám z toho, že když někomu řeknu, aby něco udělal, tak mi odpoví, no tak já to zkusím. No. A jak se říká v těch ezoterických kruzích, když jdeš něco zkusit, tak ti vesmír dopřeje zkoušení. Nemyslím na známky, myslím. Ano, přesně tak. To je ono. A většina tam má rozdíl. Mm. Tam má traj a examen. No. Takže
si myslím, že je důležité dostat se do stavu rozšířeného vědomí. Asi bych na tohle doporučil tu meditaci třeba na tu šestou a sedmou čakrou a za ní si třeba hned zařadit hudbu a potom teda k tomu přikročit a zeptat se. Kromě toho teď jsem tady přece dělal meditaci na životní úkol, ve které po několika otázkách je prostor pro libovolné otázky. Takže je tam prostor potom, je tam věnován tomu čas, relativně dlouhý, oslovit toho, s kým chci mluvit. Protože tam se právě pracuje s tou šestou černou čakrou, takže se to, jako by to mělo jít s nás. Takže toho, koho chceme oslovit, můžeme oslovit a položit dotaz nebo navázat kontakt. Je to další otázka. Ptá se paní Jana, že stále nechápe, a proč to je, jako proč se někdo inkarnuje do mentálně postižené bytosti. Co se v takovém těle má naučit? No, těch možností je samozřejmě několik. Jo. Jedna z variant je, že svým agresivním jednáním někomu něco takového způsobil v minulém životě. Druhá varianta je, nebo já uvádím příklady, jo, že někoho mentálně postiženého zneužíval nebo se mu posmíval. Jo. Takže to jsou ty případy, kdy prostě potom holce se nám něco podobného stane. Jo, když jsou to nějaká ty zdravotní postižení, ty ochrnutí obrna, ochrnutí páteře, může to být na základě toho, že jsme někomu ublížili natolik, že on potom třeba skončil na tom vozíčku. A jako bylo to úmyslné samozřejmě. Že? Ono většinou ten úmysl není jako připravit někomu trvalou individualitu, ale ten úmysl ublížit tam je. A potom hold nám nezbývá, než abychom si prožili ten stav, abychom to viděli, jaké to je, a podobnému druhu a formě jednání už se nikdy neuchýlili. Se pokud možno vyhli. Ale je potřeba, aby ten dotyčný to pochopil. Jo? Aby ne nežeral jenom na osud a nebyl přesvědčený, že prostě je to nespravedlivý, že tak je potřeba pochopit, že nic se neděje náhodou. Nikdy se nám nic neděje náhodou. Všechno má svůj smysl, cíl a účel. A my si to vybíráme. Jo. Právě proto, protože některé věci, které chápeme v bardu, musíme pochopit v této realitě. Tady probíhá základní vývoj. To znamená, že nám to tam někdo vysvětlí, že to pochopíme, nestačí. My si to musíme prožít tady. My tady musíme změnit svoje osobní morfogenetické pole. Svoje pole návyků. Návyky nejsou jenom v konání, návyky jsou samozřejmě i v myšlení. V uvažování. Dobře. Mám tu ještě jednu takovej mail, prý to mám poslat i tobě, i všem. A já bych raději to třeba přečet. Tak to raději přečti. Je to taková povídačka. Já bych byl rád, protože teď mám takový už další oddíl, tak zbyde na příště určitě. Takže by to bylo dobrý, že... Je to taková povídačka dřív. Jo, tak není to na každého myšleno a píše to Monika. Pojď sem ke mně na chviličku, chci ti něco pošeptat. Tak jsem si udělala výlet. Navštívila jsem tvoji překrásnou molekulu DNA a protože cestuji pomocí tachyonové energie a ta je, jak známo, 27krát rychlejší než rychlost světla. To se vždycky líbí, jak je to známo. Přesně ví, jo, jak to přesně ví, ano. Ne, jak, když se použije výraz, jak je známo. Ano, to používají ano. Novináři často. Ano, ano. Prošla jsem ji už úplně celou, i když je 200 miliard kilometrů dlouhá.
každému písmenku A, G, C a T jsem pošeptala malé tajemství. Pomazlila jsem se s jejími kombinacemi A s T a G s C. Jelikož jsem přišla do této nádherné říše, z říše lidí zatím sama, tak mi ta tvoje informační molekula života slíbila, že od teďka už se nemusíš ničeho bát, že bude vše dobré. Ale nikomu to neříkej. Tvoje DNA je krásný kosmický had. Víš to? Mysl je prý úžasným nástrojem, pokud slova používáme tím správným způsobem. Stávají se nejlepší milenkou naší duše. Já si myslím, že to je moc hezký. I když mám takový tušení, že už jsem to někde čet několikrát. Ale akorát tam není úplně jasný, jak píše k tvé, to je míno. Já mám horší sluchové vnímání než vizuální, ale... Ano, a teď nevím, kde to... No na tom začátku úplně, že? Protože tvoji překrásnou molekuly DNA... Navštívil jsem tvoji překrásnou molekuly DNA? Ale čí? Tvoji. Komu je to... Je to určeno jako někomu, komu, prostě všem. Ano? Všem, ona navštívá... Všem nám molekulu DNA. Já bych to takhle nerozváděl. Ten, kdo si to tak nějak vezme na sebe, kdo si do toho přijme, toto myšlení, proto na konci je napsáno, mysl je úžasným nástrojem, pokud slova používáme tím správným způsobem. Takže ten, kdo si to přijme, tak toho navštívila a ten už se nemusí ničeho bát. Je to takový moc hezký. Mně se to líbí, mně se to hrozně líbí, i když já už jsem to někde určitě čet nebo slyšel, není to žádná novinka, ale myslím si, že to krásně pozvedne takový pocit té jistoty, že už se člověk nemusí bát. A dobře víme, že bát se je ten největší průšvih, jaký můžeme zažít, že pak jsme velice ovladatelní. Pokud se nebojíme, nejsme ovladatelní. No, tak ale ten strach si v nějaké míře a podobě prožíváme víceméně všichni, takže no. Není to jednoduché. Není to jednoduché, ale já třeba dřív jsem ten strach prožíval mnohem více než v současné době. Ano, opravdu, když člověk dojde k nějakému takovému poznání, tak se přestává bát. Opravdu se přestává bát a díky tomu je mnohem míň ovlivnitelný než předtím, protože víme dobře, že Míro, že to je hlavní nástroj na ovlivnění, vytvořit strach. Když se nedobojí, je ovlivnitelný. Taky se o to stále a usilovně snaží. Přesně tak. Přesně tak. No a to byl, myslím, krásná tečka na závěr. Takže příště to teda nějak doděláme. Doděláme ještě. Teda... Příště bych k tomu přidal meditaci. Aha. Protože toho je méně už samozřejmě. A meditaci na srdeční čakru s prožíváním nebo s minulými životy. Mm-hmm. Dobře. No a my to akorát dokončíme, protože tu máme přesně 20.59, což je krásný čas. Míro, děkuju moc za dnešní moc hezký pořad. A za týden teda, jak jste slyšeli, vážení posluchači, bude i meditace. Míro, ahoj, děkuju. Takže naschledanou, dobrou noc. Ano. Já jsem lásky plná. Zářící bytost, já jsem lásky plná. Zářící bytost, já jsem lásky plná. Zářící bytost, já jsem lásky plná. Zářící bytost.
trpící výkon. Já se vlášť.